Dobrý den, já jsem Martin Pustka a působím na Vysoké škole báňské v Ostravě. A IPV 6 se nějakou dobu už zabývám jak u nás na univerzitě, tak i na samotném CESnetu a měl jsem to štěstí, že u nějakých těch věcí, o kterých teď povídal Tomáš Košňar, jsem technicky byl. Jak jsem pochopil, když jsem si dneska četl anotaci, která vznikla po nějaké několika minutovém rozhovoru a dneska jsem ji četl poprvé, tak já tady mám být za toho, kdo vám nalije trochu optimismu dožil, abyste nasazovali IPV 6. Protože když jsme v minulosti dělali nějaké semináře o IPV 6, tak to většinou vyznělo, to je problém, to nejde a na to si dejte pozor. Tak já se pokusím udělat jakýsi stručný přehled toho, co vlastně znamená provozovat IPV 6, co znamená to nasadit. Zkusím vám lehce nastínit ty starosti a seznam toho, na co byste neměli zapomenout a na co se zaměřit. Abych s tím optimismem trochu začal, tak jsem si vzpomněl, když jsem tady poslouchal kolegy, že před pár lety jsme měli nějaký Six Day a měl jsem tam taky přednášku IPv6 a odpoledne jsem šel k jednomu nejmenovému největšímu výrobci síťových prvků na světě a technici tam lítali. A říkám, co se děje? Oni, no, spojili nám dvě pobočky. Všechny se stěhovali do jedné a nejdřív došly IPv4 adresy a následně se zaplnily toalety. Tak vidíte, že i to IT je schopno predikovat ten sociální vývoj. Samozřejmě zastánci IPv4 řeknou, ještě, že máme tu IPv4, jinak bychom to nevěděli tak brzo a zastánci IPv6 by řekli, tohle by se s IPv6 nemohlo stát. Takže vždycky, když se s někým takhle bavím, jako proč IPv6, ano nebo ne, tak vždycky tam padne to proč. Nejčastější argument správců, kteří mají nějaký technický problém s IPv6, je, že ona vlastně není potřeba. Dneska všem všechno funguje. Když přijdete někde a je IPv4, tak ono to funguje. Tak jako proč? No, mají samozřejmě pravdu. Ono to dneska funguje, nicméně asi víme, že pokrok se nedá zastavit. A dřív nebo později taková IPv4 only síť se může dostat do krize, nemusí se dostat k nějakým zdrojům, nebo naopak ty věci nefungují optimálně. Protože zásadní je, že dneska výrobci operačních systémů implementují tu IPv6 nějakým způsobem, už to tady bylo zmíněno, Android, Windows, a pokud tyto systémy nemají IPv6, tak se pokusí nějakým způsobem získat. Udělají si někam tunel a v ten okamžik ten jejich provoz není optimální. Nebo naopak, pokud vy máte ve své síti pouze IPv4 a tu IPv6 získají od někud zvenku, tak se k vašim šestkovým zdrojům třeba nemusí dobře dostat. Nebo uživatel může hlásit problém, já se nejsem schopen dostat na seznam a kolega jo, protože on jde třeba nějakým tunelem a ten jde jenom přes IPv4. Takže to jsou taky důvody, proč to implementovat. Může uživatelům IPv6 i chybět? Já jsem nad tím tak přemýšlel a odmyslím-li si třeba tady Ondru Caletku, kterému určitě bude chybět, tak jsem zjistil, že by třeba chyběla i mě. Já jsem před necelým rokem upgradoval doma slavně na VDSL a dostal jsem šestkový adresy a strašně lehce jsem si zvykl na to, že najednou mám přístup k těm svým koncovým zařízením, k tomu raspičku, které mi tam měří teplotu v solárech a nemusím řešit to, že jsem za jedním, nebo nedej bože, za dvěma naty a musel bych to řešit nějak špatně nebo nějakými tunely. Takže pokrok se často rodí z krizí a doufejme, že IPv6 bude pokrok. Byť ta krize ještě tady možná úplně není. Takže na co by se měl ajťák připravit, když se rozhodne teda s tou šestkou nějak si začít hrát? Ta základní věc, a to jsem vám chtěl říct, kdybyste se náhodou někdo vrhli do implementace IPv6, tak nezapomeňte všechno vynásobit dvakrát. Já jsem tady trošku citoval větu z cesty na severní pól, nebo z dobytí severního pólu. Počítejte, že ty věci v šestce budete řešit dvakrát. Budete řešit dva firewally, nějaké access listy, routingy, uplinky do internetu, sekuritní věci, monitoring a tak dál a tak dál. A druhá věc, kterou je třeba si uvědomit, že v té vaší infrastruktuře nasazujete nebo nasadíte IPv6, ale bude nám to trvat nějakou netriviální dobu,
třeba několik měsíců, let, málo kdo to udělá velmi rychle, a že se nemění jenom ta síť, s kterou pracujete, ale že se mění celé to IT. Takže to, o čem budu i povídat, je jakési vazby, které jdou nejenom k té samotné implementaci, která obvykle v páteřních sítích je velmi, velmi rychlá, ale ty největší problémy jsou směrem ke konzumu. To důležité, a zase už to tady padlo a myslím, že podle těch přednášek ještě i padne, je to nový protokol, který vychází trochu z té logiky té čtyřky, kterou tady všichni dobře známe, z toho, jak ty věci fungují, ale oni se objevují nové vlastnosti, nebo naopak věci, o kterých like předpokládá, že budou fungovat stejně jako v té čtyřce, typicky DHCP, mě teď napadá, tak ono funguje úplně jinak. No a samozřejmě zanáší se tam staré chyby, typicky dlouhá léta se řešilo a v podstatě dodnes se řeší třeba bezpečnost v koncích sítí. Máte dneska DHCP snooping, ARP inspection na čtyřce, ale jak je to na šestce? Jaké si možnosti jsou, ale v těch prvcích se to objevuje až v posledních letech. Objevují se de facto staronové chyby a nové chyby i samotného protokolu. I tady zmiňoval třeba Pavel Satrapa řetězení hlaviček. Velký problém. No a další problém, s kterým se v praxi setkáte, je, že obvykle je nestejná podpora protokolu IPv4, IPv6 v hardwareu, softwaru. Ta parity feature mezi koupíte si firewall a čekáte, nebo IDSO, IPSO a čekáte, že to bude mít stejné vlastnosti pro 4 a pro 6. A zjistíte, že ne. Že tam se podporují nějaké vlastnosti ve 4, ale v 6 už podporovány třeba nejsou. No a tak se ty sítě, ty aplikace, to nasazení stává složitějšími a požadavky a řešení mohou jít často proti sobě. Jo? A v ten okamžik musíte začít volit nějaké kompromisy. Já jsem tady zmínil, není to Matěj Gregor, je to strýc Matěj z Mu Comeback. Vždy kompromisy prostě v té praxi budete muset dělat, protože ty věci často mohou jít proti sobě. Vždycky, když chceme koketovat s tou IPv6, nebo jestli to myslíme vážně, tak musíme začít v té síťové infrastruktuře. A počítejte s tím, že v té síťařině opravdu bude všechno dvakrát. Dva směrovací procesy, pokud nepoužíváte tedy AES-AES, který podporuje oba dva protokoly, pojedete dvě OSPF-ka, dvě BGP-ka, dvakrát budete mít definované access listy, firewally, už jsem to tady zmiňoval. Na začátku byste si ještě měli ujasnit, co je vlastně cílem. Chcete to nasadit nějak systematicky, nebo teď přišel šéf s tím, že rychle honem musíme rozjet IPv6, protože vláda někdy v roce 2009 řekla, že musíme mít IPv6. Já jsem osobně víc přítelem toho systematického nasazení, nicméně můžou se občas objevit i takové požadavky jako rychle, rychle, rychle. Ale práce kvapná, málo platná, doporučuji to řešit systematicky od začátku. No a při designu sítě je vhodné se držet pravidla, že budeme srovnatelně nasazovat IPv4, IPv6. Co tím myslím? Když budete mít třeba dvě uplinkové linky, aktivní, záložní, nebo primární, záložní, tak udělejte všecko přes jednu, ať vám ten provoz jde jednou linkou. Nebo budete mít páteř, nastavte stejně kosty v OSPF-ku, tak ať vám to chodí víceméně podobně jak ve 4 nebo v 6, ať vám nevznikají nějaké asymetrie, kterých se potom budete třeba hůř vyznávat, hůř něco ladit, typu jedna linka vám bude generovat ztrátovosti a po ní poběží 6 a ta 4 ne a za vám přijdou dva uživatelé a řekne mi jede seznam dobře a druhý řekne mi jede špatně. A teď to hledejte. Víceméně podobně je to nasazeno i na té páteři CESnetu, která, když to Tomáš Košňár tady prezentoval, tak víceméně kopírovala i v tom tunelovém zapojení kdysi dávno před těmi 15 lety tu fyzickou topologii. No a výborná věc, adresní plán. To je vždycky jedinečná chvíle, kdy se sejdou všichni síťaři, všichni ajťáci a začnou vymýšlet, jak vymyslí ten úžasný, jedinečný adresní plán, který tady po nich zůstane a bude tady na věky věků. Ten musí být úplně dokonalý a vymyslíme, že 10 sítí bude pro Windowsy a 10 sítí bude pro Linuxy a 10 sítí pro to a potom z toho vznikne něco strašného. Už jsem pár takových plánů
viděl, nebo spíš se snažil rozmlouvat. Většinou si myslím, že si ti lidé nechali říct. Zkuste k tomu přistupovat podobně, jak u té čtyřky. Jo? Brát třeba postupně, samozřejmě to rozsekání má svoje významy, že třeba oddělit serverové zóny od zón koncových uživatelů. Ale nemyslete si, cesta do pekel je vždycky dlážděna dobrými úmysly a tohle je... Jak nastavíte jednou adresní plán, tak už s ním velmi těžce budete v budoucnu hýbat. Když už teda jako se rozhodnete, už si projedete tou fází toho základního designu, víte, co chcete, tak budete řešit samozřejmě, jak se připojit k internetu. Dnes, na rozdíl od minulosti, už získáte poměrně bezproblémově IPv6 nativní konektivitu od svého ISP. Kdysi dávno... Dnes získáte v celku bez problémů od CESnetu IPv6 konektivitu. Nicméně, myslím si, že ze spousty providerů se dá mluvit, ten problém není. Odmyslím-li si, že jste koncový uživatel a potřebujete připojit doma své dva počítače do IPv6. S tím samozřejmě problém být může, ale máte-li aspoň nějakou serverovou, aspoň jeden server, tak obvykle se dá dostat k šestkové konektivitě, ne to, když máte nějakou rozumnou síť. Dostanete dostatek IPv6 adres. Obvykle se dostávají sítě s délkou prefixu 48 bitů, což je 2 na 16 sítí, nebo s délkou prefixu 56 bitů, což je 2 na 8 sítí. Jenom upozorňuji, že na konci nebo koncovým sítím se přiřazuje /64 jako délka prefixu. A mám tady vzkaz od CESnetu, že jsme byli zkráceni, že kdysi dávno, když CESnet žádal o IPv6 adresy, tak dostal délku prefixu 35 bitů a to dál dělil mezi ty své zákazníky, univerzity, akademie věd a tak dál. Posléze RIPE to změnil na /32, takže jsme dostali ještě o něco víc sítí a teď jsme byli zkráceni na /29. Takže nebyli jsme zkráceni na právech nebo na adresách, dostali jsme i víc, byť to bylo zkráceno. Tak CESnet má spoustu adres. Rozdíly v síťových cestách IPv4 a IPv6 jsou na rozdíl od minulosti minimální. Kdysi dávno, já jsem si dělal nějaká měření, co jsem nějakých 10 let zpátky poměrně intenzivně monitoroval, různé traceroute a pingy od různých zdrojů k různým cílům a tím, jak byla celá ta infrastruktura stavěna tunelově, tak ty latence byly strašné. Byly tam obrovské rozdíly mezi 4 a 6. A ten, kdo tehdy šel do té šestky, tak zjistil, že ten Google má latence, nebo nějaký ten cíl má latence třeba 50 milisekund, přes šestku a přes čtyřku to bylo, nevím, 20. Dneska už to tak není, dneska myslím si, že ty rozdíly jsou naprosto minimální. Minimálně tedy u nás na univerzitě, kde tu nativní konektivitu máme. Co ještě výhoda? IPv6 se směruje. Často jsou koncové sítě v situaci, kdy nemají dostatek veřejných adres. Každý se nemá tak dobře jako my na VŠB, kdy máme jedno Bčko. A samozřejmě musí natovat. A potom musí mít dostatečně dimenzovaný ten hardware pro NAT. Když to IPv6 se směřuje a čím víc toho šestkového provozu máte, tak tím vám stačí méně výkonnější ty NATy. Mimochodem, mluvil jsem s jedním jihomoravským providerem, a oni si spočítali, že než by pořizovali natovací boxy, nějaké poměrně výkonné, protože oni připojovali jednu poměrně velkou oblast, tak se práskli přes kapsu a koupili si 4 adresy veřejný na trhu, protože to prostě vyšlo levněji. Jo? A když si vezmete, že třeba třetina provozu může být 6, tak ve finále, když to převedete na peníze, tak se to může začít vyplácet. No a podíl podle statistik. Já jsem nad tím, jak Tomáš o tom tady teď mluvil před chvílí, o tom svém 98% lokálu, až po tuším 10% na páteři, přemýšlel, co s tou třetinou. Já jsem o víkendu, v sobotu, v neděli, jak jsem tvořil tady tu prezentaci, tak jsem čas od času zavzorkoval u nás a my jsme měli zhruba třetinový provoz na šestku. Možná je to dáno tím, že teď jsou tam jenom studenti, učí se na zkoušky a přistupují jenom na Facebook a Google a YouTube.
ale ten provoz tam byl kolem těch 30%, jo. No a to už je docela slušné, jo. Ale zase ono to vychází, čím víc je to k těm koncovým uživatelům, tak tam je to možná víc šestkovější, protože na té hranici páteřní sítě CESnetu je spousta univerzit, nebo je provoz spousty univerzit, které IPv6 nepodporují. Co všechno se v těch sítích mění s IPv6, s tím příchodem? Jednak firewally. Musíte si říct, mám firewall, který podporuje IPv6. Dneska už je to celkem v pohodě, že ty firewally podporují IPv6 i v hardwareu, ale zase pár let zpátky. IPv4 máme v hardwareu, IPv6 v softwaru. Co to znamená? Že v hardwareu vám to třeba u firewallu je gigabit, ale v softwaru 20 megabit. Problém, jo? Vždycky si kontrolujte, jaká je opravdu ta propustnost. Nedívejte se na obecnou propustnost, ale jestli to umí i v kombinaci IPv4, IPv6. Dual stackové směrovače ve vnitřní, v páteřní síti, to samé. Routují v hardwareu nebo routují v softwaru. Jsou některé prvky, kde když třeba zapnete nějaké bezpečnostní funkce, tak přepnou ten svůj routing, případně switching, i s tím jsem se setkal, do softwaru, to znamená zpracovává to procesor, ne ty specializované ASICy, a potom ta výkonnost jde strašně dolů. To my jsme měli, zase Tomáš to tady zmínil, výběrové řízení, kde jsme měli spoustu parametrů, co jsme chtěli na přepínače L2. A přišel tam jeden výrobce s tím, že zaškrkl, že má podporu IPv6 a že má propustnost takovou a makovou. A já jsem se potom zeptal, jako jestli to splňuje obojí naraz. On řekl ne. Ale v tom výběrovém řízení to zaškrtl, jo. Takže to byly, myslím, tehda L2 přepínače a ta propustnost nám je požadovala nějakých 16-17 gigabit za sekundu a v okamžiku, kdy se zapla podpora IPv6, tak to šlo na nějaké 2 gigabity, což u 48-portového přepínače je poměrně tristní výkon. Takže na to si i dnes dávejte pozor. No, samozřejmě, redundance na prvním hopu nebo na prvním směrovači, zálohování routerů. Pokud někde už to používáte, tak dejte si pozor, VRRP nepodporuje IPv6. Když se tady do VRRP3, tak u spousty prvků musíte změnit ten protokol pro všechny instance VRRP. Jo? To znamená, když byste to v nějaké zoufalé chvíli dali, použijí VRRP verze 3, tak se vám to celé rozpadne. Jo? Zase je často potřeba rozjet dvě ty instance, jednu pro IPv4, jednu pro IPv6. Takže já mám v práci tabulku, pro každou síť mám vyhražené vlastně dvě IDčka, jednu pro IPv4, pro IPv6, protože přes těch, nevím, 20 serverových sítí, co tam máme, tak se v tom vyznat na první pohled je dost špatné. Zase zesložitě to trošičku tu zprávu. L2, L3 přepínače s podporou IPv6. Ujistěte se, umí vaše přepínače pracovat s podporou IPv6? Uvědomte si, že v IPv6 de facto nejsou broadcasty, že všechno jsou nějakým způsobem implementované multicasty. A když tomu ten přepínač nebude rozumět, tak v podstatě se z něho stane v určitých chvílích hub pro IPv6 provoz. A druhá věc, umí nějakou bezpečnost, umí RA Guard, DHCP V6 Guard, aby se vám tam někdo nezapnul do té sítě a nenastavil nějaké sdílení nebo nezačal se tam propagovat jako směrovač. Umí ACLka, jo. Si pamatuju, jak svého času k nám přiběhli do sítě nějací studenti a měli nějaké Windowsy a měli tam nastaveno sdílení připojení, tak nám úplně jednoduše položili síť, jo, pro šestkový provoz. Ale tím, že ti lidé, nebo ty prohlížeče primárně používají IPv6, takže těm lidem přestal fungovat třeba Google, Seznam, ale i dnes jim jelo, jo, protože to je jenom po čtyřce. No a důležitá věc, zajištění přístupu do a z sítě. Když vám přijdou uživatelé, budou se chtít připojit do Wi-Fi, potřebují dostat šestkovou adresu nebo ne? Měli být dostat. Já to tam někde mám o nějaký slajdy později. To samé s VPNkou. Když se někdo připojí s VPNkou do vaší sítě, tak chce mít pocit, že celý ten jeho provoz je v podstatě šifrovaný a jde do té vaší domácí sítě. V okamžiku, kdy jde jenom část toho provozu, přes čtyřku a přes šestku už jde normálně tranzitním nebo
klasickým připojením, tak to není to, co ten uživatel od toho očekával. On tomu třeba nerozumí. No a potom poslední věc. Zvažte nasazení ISATAPu, což je nějakési nestavové řešení pro rychlé nasazení IPv6, tunelové, kdy počítače ve vaší síti jsou schopny navázat nebo posílat šestkový pakety tunelovaný v IPv4 na nějaký váš ISATAP server a ten následně, když máte připojený do nativní IPv6 sítě, tak to posílá dál. Přednášek na to je spousta, jak to řešit, takže tady to jenom tak zmiňuji. IPv6, Wi-Fi, bring your own device. Obvykle jsou dva takové základní řešení. Buď samostatná APčka, která se dají manažovat do nějaké úrovně, nebo se použije i centralizovaná řešení, kde máte nějaký kontroler a APčka už jsou řízená, případně ten provoz posílají k tomu kontroleru. Podívejte se, jestli ty vaše APčka, respektive ty řídící moduly, podporují IPv6 a pokud ji podporují, tak v jakém režimu. Ta situace je velmi podobná jako u L2 přepínačů. Oni můžou rozumět IPv6, ale mají na tom, nebo jsou schopni ty zařízení na tom udělat nějakou sekuritu, nějakou bezpečnost. Řešení je zase je spousta, Cisco, HPčko, Aruba, že? Fortinet. Podívejte se, co podporují. Takový trošku ďábel je skrytý v tom, že často ty softwary se obměňují. Ona víceméně ten problém je i u nás. Obsahují nové funkcionality, ale ty nové softwary třeba neumí starší APčka. To znamená, máte-li nějakou bázi starších APček, tak vás to drží v horších verzích softwaru a dokud je nevyměníte, tak nemůžete upgradenout na novější verze, které tomu IPv6 třeba trošičku lépe rozumí. Co ještě věc? Můžete provozovat vlastně ta APčka v nějakých IPv6 only sítích. Jde to. SubWAP 6 existuje, nicméně v podstatě ta best practice, to vyledění je, že ono to ještě chce v mnoha případech ty čtyřkové sítě, kdy prostě ty protokoly jsou jednoduše lépe vyladěné, nejsou tam chyby, ale minimálně teoreticky by to mělo být provozovatelné v IPv6 only sítích. No a pokud máte, většina tady z vás je, jak jsem se díval z akademické půdy, určitě máte nějaké sítě pro hosty, ta zařízení nejsou unifikovaná, může tam vám přijít úplně cokoliv. Znamená, počítejte ze vším. Nedá se postavit ta síť pouze třeba jenom na DHCP V6. Stejně tam musíte mít autokonfigurace, announcementy od routerů, aby se ty zařízení byla schopna sama skonfigurovat. Tady je ta ukázka s VPNkou. Jak jsem zmiňoval, uživatelé, když se připojí do sítě přes VPN, do vaší sítě, tady tímhle s tím způsobem, tak očekávají, že celá ta jejich komunikace bude šifrovaná, bude doručena v nějakém šifrovaném tunelu až na ten váš bezpečný VPN server. Odtamtud to půjde do internetu. V okamžiku, kdy ten VPN server nepodporuje IPv6, tak co se stane? Uživatel nebo to jeho zařízení dostane přidělenou IPv4 adresu, IPv4 provoz jde tímto způsobem, tak jak se očekává, ale ten šestkový provoz jde někud má úplně jinudma. A viděl jsem nedávno nějakou studii, že někdo analyzoval provoz zařízení v nějaké kavárně a byli schopni se dostat k identitě uživatele toho zařízení, protože ono to lezlo přes Facebook, přes nějaký ID, byl schopen získat. Takže my třeba našim uživatelům říkáme, připojíte se přes VPNku, ať jste kdekoliv, je to bezpečné. Ale v okamžiku, kdy jim nedáte tady tuhlenstu, nebo neošetříte tu IPv6, tak můžou podlehnout tomu mylnému dojmu, že jsou v bezpečí a oni ne. Nicméně je to řešitelné. Důležité je ještě, často se používá na VPNky IPsec a IPsec de facto, tak jak je dneska implementován, podporuje IPv4 a dneska je modernější používat SSL VPNky, přes které se dá protlačit v podstatě cokoliv. Takže pokud zvažujete, jestli jít do SSL VPNek, běžte. Minimálně s tou šestkou se vám to bude hodit. Serverové aplikace, víceméně jenom zkratkovitě, používáte-li nebo nasazujete-li nějaké serverové služby na IPv6, měli by mít doménová jména.
nesmíte zapomenout tady tohle IPv6 adresu přiřadit tomu jménu. Jsou v podstatě i vyladěné technologie pro zajištění dostupnosti. Na Linuxech se třeba používá CARP, což je v podstatě jakési VRRP implementace pro Linux. Paketové filtry, zase dvakrát práce se vším. Musíte si definovat pravidla pro 4, musíte si definovat pravidla pro 6. S čím se setkávám čas od času, i když teď už čím dál tím méně, tak uživatelům něco nejede a takovým těm lehce pokročilým uživatelům a zjistí si, že přes 4 jim to jede a přes IPv6 ne, tak prosím vás, vypněte mi tu IPv6. Pokud to samozřejmě nefunguje někomu, tak spíš se snažte, než mu vypínat IPv6, tak vyřešit ten samotný problém, protože ten se vám samozřejmě může objevit někde jinde. No další věc, monitoring služeb na obou protokolech, když si rozjedete web server, ten web server vám bude obsluhovat uživatele jen na IPv4, tak na IPv6, tak ho nemůžete monitorovat jenom na 4. Můžete samozřejmě hrát na to, že když mi padne ten démon, tak to nebude fungovat ani na 4, ani na 6, ale může se stát zase, že tam budete mít třeba nějaká špatná pravidla a na té 6 to nebude dostupné a na 4 ano. Koexistence IPv4 a IPv6. Teď určitě Ondra zbystří, protože já jsem těžce proti tomu, aby se teď dělali nějaké IPv6 only sítě, protože si myslím, že ta lepší cesta, jednodušší cesta je mít IPv4, IPv6, pokud nemáte veřejné 4 adresy, tak 6 a někde na hranici to natovat. Myslím si, že je to jednodušší cesta jak pro správce, tak pro uživatele, protože jakmile začnete používat třeba ty NAT 64 nebo ty jiné mechanismy, o kterých se tady Ondra zmiňoval, tak fajn, ono to může fungovat. Ale já jsem tam nahoře, když jsem se na to díval kolegu, říkal jsem, ty bys chtěl hledat někde v tady téhle celé infrastruktuře těch NATů nějaký problém? Daleko lépe se řeší potom redundance, jo? Routing, jednoduché řešení. Když to jakmile do toho dáváte tu stavovost, tak už máte problém. No. NAT zase, Tomáš Podermanský tady zmiňoval, jaké jsou trable s NATem a s tím, když ten NATovací prvek se pokazí a musí jeho funkci převzít někdo jiný. No a s čím se občas jako setkáváme, že mnozí správci nebo uživatelé žijí v nějakém falešném pocitu, že NAT 44, to je ten klasický NAT v IPv4, je odstíní od vnějšího přístupu a tím, že tam přidáte 6, tak v podstatě pro ně se nic nemění. V tu chvíli se mění spousta věcí, protože ty jejich zařízení můžou být dosažitelná z internetu, můžou být napadaná z internetu. Takže ta IPv6, já osobně jsem spíš příznivec toho dělat 4 a 6 sítě v jedné síti a až tady za pár let, nebo teď tady jako říkáme, roste objem provozu, zavedeme IPv6, tak za pár let se bude říkat, klesá objem 4, zrušíme 4. Objeví se v draftu nějaký, jak zrušit 4, tak a potom z toho jednou bude RFC třeba. IPv6 za koncové stanice. Každý systém se chová trošičku jinak. Už jsem to tady zase zmiňoval. My jsme třeba zvažovali na univerzitě, že nasadíme DHCPv6, vypneme ty autokonfigurace, ale to prostě není možné, protože každý systém se chová jinak. Ne každý má aktualizovaný svůj systém. Takže ve finále vy musíte podporovat víc technologií a bývají s tím jako občas i problémy. Úplně nejlepší věc, že systémy mají svou vlastně IPv6 adresu a pro jistotu jich mají v jednom čase i více a neustále je mění. To je prostě vlastnost, nebo je to nějakým RFC i definovaný a prostě se to tak děje. Nebojte se mít ve své síti třeba IPv4, DNS server a těm zařízením na konci přidělovat 4, 6 adresu. Není to nic špatného, nemusíte mít implementovaný úplně všechno, váš DNS server nemusí mít nutně, nebo vaše stanice nemusí nutně používat IPv6 resolver v této chvíli. Samozřejmě, když byste vypli IPv4, tak s tím máte zásadní problém, Ondro, že? Ale nebál bych se toho v provozu to takhle nasadit.
Jo, jo, už to mám vzít rychle. Tady už jsem zmiňoval tunelové připojení, stanice si umí udělat tunel. Tady je váš hraniční směrovač, kde můžete analyzovat ten provoz, ale v okamžiku, kdy je to tunel, tak vy vůbec nevíte, co skrz vaši síť odchází. Ještě zmíním virtualizace a cloudy. Určitě většina z vás provozuje VMware, KVM nebo Xeny nebo něco takového. Tam provoz těch virtuálních mašin nebývají vůbec problémy. V čem obvykle bývají problémy? V cloudu. Já jsem měl zrovna minulý týden zkusku i s nějakýma lidma z Microsoftu a tam jsme rozvíjeli nějak, jak Azure zkusit nasadit u nás. Oni mi říkali, ale my vůbec nepodporujeme IPv6 v tom našem vlastně virtuálním switchi, co máme v tom Azure. A teď jsem se dozvěděl, že to samé dělá Amazon. Vy prostě nemůžete mít interně v cloudu IPv6. Problém. Bezpečnost. Já to jenom přeskočím. Tomáš říkal, že zachytil první. My už jsme měli 3 incidenty s IPv6. Dokonce jeden po nás chtěla i policie, kdy tuším, já nevím, 19. května se stal nějaký incident a já nevím, o 3 dny později už jsem měl na stole papír, dohledejte nám uživatele s IPv6 adresou. Tím, že ty stanice mají neustále spoustu adres a ještě je mění v čase, tak v podstatě musíte nějakým způsobem evidovat tyto adresy. Musíte hledat tu vazbu na MAC adresu, abyste toho uživatele byli schopni dohledat. My tohle máme nasazeno a uživatele jsme policii poslušně nahlásili. Víceméně to už jsme zhrnuli a já si tady neodpustím úplně poslední slide. Víceméně správci a uživatelé jsou takový, kterým je existence IPv6 skrytá. Ti uživatelé, těm je to úplně jedno, s těmi se dá poměrně dobře pracovat. Jsou i uživatelé, já jsem toho typickým příkladem, Ondra taky, kteří IPv6 chtějí. Ale potom tady máme administrátory, kteří odmítají IPv6, s nimi všechno funguje a pokud tady někdo z vás jste, tak si z mojí přednášky odneste, nebojím se toho, nebo nebudu se toho bát, zkusím to. A potom jsou extrémně aktivní správci, kteří chcou všechno IPv6 only, ale s tím samozřejmě jsou zase spojené jiné problémy. A já jsem si tady dal takovou větičku, takový citát, že administrátorem se člověk stane ve chvíli, kdy překoná pubertální zdor a smíří se s tím, že jeho oblíbené IPv6 má své dobré i špatné vlastnosti. Což trvá někdy dlouho. No a úplný závěr. Já se obávám, že jsem to trošičku přetáhl, ale strasti. Já jsem přemýšlel, co já jim tam napíšu do těch jako slastí. Strasti jsou všude. Nicméně v zásadě se nedá, není zase takový problém ty problémy, které sebou implementace IPv6 nese, překonat. Ty problémy nejsou neřešitelné, můžete to řešit per partes. A ta slast je, že vám ta IPv6 infrastruktura po nějaké té době snažení i začne fungovat. Takže všecko, až to budete dělat, vynásobte dvakrát. Aby se vám nestalo to, že na něco zapomenete. Takže vidíte, jak to je s tím dual stackem, no, všechno dvakrát. A hned tady jestli mám... nám dovolíte otázky, jo? Chtěl jsem se zeptat, jak řešíte DNS-ko, dáváte koncový počítače uživatelů do DNS-ka? Je to problém, neumíme to. Je fakt to tím, že to zařízení má stále jinou IPv6 adresu, tak je to problém. Ono se to dá řešit asi z Microsoft Active Directory, kdy ono to je schopno se tam registrovat s tou IPv6 adresou, ale v okamžiku, kdy se to samo konfiguruje, tak je s tím problém. Takže dáváme servery. To je věc, která je problematická. Ne, radši, ať to je na streamu. Nadávat nebo křičet? A ještě se představte, prosím. Dobrý den, Jan Vondráček, Univerzita Pardubice. Chtěl bych se zeptat, jakým způsobem řešíte dohledávání těch incidentů, jak jste říkal, ohledně té policie, kdy mapujete vlastně šestkovou adresu na fyzického uživatele? My sbíráme neustále z IPv6 neighboru, z routerů, z IPv6 neighbor tabulek IPv6 adresu a MAC adresu. A na univerzitě máme systém, že MAC adresa je vždycky přiřazená nějakému de facto uživateli. Jo? Takže tam potom dokládáme tady tu informaci. Podobně to myslím dělají i na VUT v Brně. Nevím, tady kluky. Můžu ještě? Nevím. Čili vy v podstatě evidujete MAC adresy? MAC adresy a jejich vazbu na veřejnou IPv6 adresu, ano.
Nemusí se nutně evidovat MAC adresy, zase když se používá třeba síť typu EduRoam, tak MAC adresa vám vypadne z logu Radius serveru a to máte k tomu identitu toho uživatele EduRoamu. My teď vlastně pracujeme na tom, že i online do toho přidáváme i uživatelskou identitu do té tabulky výsledné. Jo? Takže jsme schopni v podstatě online okamžitě vidět uživatel IPv4, IPv6 adresa i v tom EduRoamu nebo na VPNce, kdekoliv. No to je ta jednoznačná identifikace toho zařízení, že jo? Dneska žádnou jinou identifikaci zařízení nemáte v síti. Jo? Pokud nenasadíte 802.1x, jo? Ale to ten náš systém taky bude umět. Jo, ale když máte v síti nasazené DICO, jako ARM Inspection Snooping, DHCP Snooping, tak vlastně nedovolíte neregistrovanému zařízení se v té síti pohybovat. Na IPv6 je to problém, ano. To ne. Na IPv6 potom může, ano. Já ho mám tady a on asi se bojí mých úst nebo co. Dobře. To lepší? Takže prosím, ptejte se disciplinovaně. Tak, má ještě někdo nějaký dotaz? Disciplinovaný? Nebude to křičet. Už jsem tam. Jedna, jedna. Prosím, představte si, děkuju. Tady Milan Kršláger. Já jsem, mám IP verze 6 uvnitř ve škole a my jsme museli přestěhovat nějaký server, takže prostě ve 4 to přenatuju, že jo, a je to. Ale se 6 je problém, že jo, protože tam se nenatuje. Jako, abych mohl měnit IP adresu, že jo, 6 na jinou 6 vnitřní, no. To mně přijde jako docela nedostatek a takový ten purismus 6, jakože je jedna IP adresa, jestli to nebude přepisovat, mě přijde jako docela překážka. Tak je otázka, jestli IP sítě mají být by default natované, nebo jestli mají být směrované. A máte-li nějakou IP adresu na serveru, tak já říkám vždycky, jestli to asi chytnu do ruky, je to lepší? Že by tam měla být vazba na doménové jméno, byste měl změnit záznam v DNSce. No. Prosím? Tak si to udějte, aby to bylo hned. Snižte si TTL-ko třeba den před tou změnou a po té změně si ho zase upravte. Jo, my to tak děláme, že když někdo chce změnit, snížíme TTL-ko třeba na 10 minut, následně po té změně to zase dáme do nějakého defaultu. Nehledě na to, že teda pokud natujete na Linuxu, tak tam normální nadšestkový je úplně stejně jako čtyřkový. Tam je to unifikované a funguje tam stejně, takže při nejmenším na Linuxu natovat není problém. I šestku, když chcete střelit do vlastní nohy, Linux vám k tomu prostředky dá. Tak já bych to tady asi ukončil, ať nám nevystydne oběd. Děkuju Martinovi Pustkovi a poprosím dalšího přednášejícího.